my jsme samozřejmě strašně nadšení, že nám to usnadní zase klukům umožnit lepší rozvoj. Klubu se bude líp dejchat, protože samozřejmě v dnešní době sport bez sponzorů je strašně těžký a je to hokej, který potřebuje hromadu financí na saně, na vybavení, na zázemí, takže moc vděčný klubu, že nás do tohohle vytvíhletý iniciativy zapojil. No, já jsem rád, že jsme dokončili tu skládačku těch tří jako vybraných, počtivě vybraných subjektů. Myslím si, že jsme se po tom prvním ročníku jako trefili. Jsme rádi, že jsme mohli podpořit Mustangy, který považujeme jakoby za součást té hokejové rodiny. A právě jsem se dozvěděl, že jejich roční rozpočet je cca 1 milion korun. A když se podíváme na ten Čech 340 tisíc, tak si myslím, že jim to hodně pomůže v tom, aby se lidé, kteří sice jako utrpěli nějaká zranění, tak přesto mají spoustu vůle k tomu, aby dál sportovali. A ten hokej i na této úrovni prostě na Pardubice hráli. Ta podpora, která prochází vlastně přes hráče, fanoušky, klub, úžasný. A jenom to dokazuje, jak Pardubice prostě ten hokej milujou. A je jedno, jestli jste právě na jedné straně střídačky nebo na druhé.